když ji nakouřím, tak aby jako třeba se neudělalo špatně, no tak. Já jsem celý roztrhaný normálně. Já už nemůžu. Neplánuju, vole, gebnout tady v Hongkongu, kurva. Jsem tam trošku zapasovaný. Nachystaný. Včera jsem měl defekt předního kola, kde jsem ho musel trošku ladit. Nicméně dneska točíme jenom tady před hotelem takový detailíky, jdeme přímo na trať. A kdyby se po případě mělo v budoucnu závodit, takže jenom jdeme obkouknout, jsou takový pěkný grafity, jdeme udělat nějaký průjezdy, záběry, nic moc extra vyhroceného, takže dneska klídeček, protože včera to bylo fakt jako fyzicky i technicky hodně náročné. Teďka natáčíme spíš takový jako menší věci tady ve městě, ale máme problém, že se už přesouváme z druhého místa na jiné místo, protože je tady prostě strašně moc lidí všude. Takže vymýšlíme, tvoříme a zkoušíme. Teď jsme zase v ulici, kde jsme vůbec neplánovali být, ale je to jediný spot, kde vlastně můžeme v 8 ráno něco natočit. Takhle krásně na mostíčku. Za mnou tyhle schody, ty pojedeme za chvilku. To trošku ocejpá. Jsou vždycky ty, když ty lokace nemáme nalítaný, takže pro vždycky ty rozjezdy ranní jsou takový pomalejší, bych řekl. Nahrává Pepina. Pepino. Pusko. Jsi ready? Jo. Tak 3, 2, 1, jedem. Neslyším nic. Jedna akce. Thank you. Holy shit, thank you. Jeden croissánek. Jdeme rozmrt dron. Tak takhle si my tady svačíme takhle uprostřed Hongkongu. No, nakonec jsme drona neroztřískali a povedlo se nám udělat super záběry. Ultimátní pecky, který samozřejmě si necháváme do hlavního videa, ale tady vám jedno takhle pustíme ven. Typka přijde, ty vole. Typka nám to polídá. Jedeme. Jedeme už. A nenatáčí to tím kameramany. Co kameruješ? Kameruješ? Ne more. Down. When we see the tree. Yeah, on the corner. There, a little bit down. And they're stopping the people. Dobrá lekce angličtiny, ty vole. Dobrá lekce. One up, I went one down. Hello. Hey, how you doing? Good to see you. Probably we need one person here. Just right here. And it's always like few seconds before I go, we just stop it and then it's open. Yeah? So just we do this round and then thank you. Thank you very much. Jedu.
Ne. Ty vole, zábradlíčko jsem si tady, vole, pošteloval zase. Já mám jsem celý roztrhaný normálně. Cože? Ale piču. Jo, Vašíku. Fakt jo. Tak jo, tak já jdu znova. Ne jo, já to klidně udělám, ale nepoužiju to. Jestli chceš mít klidnej zbytek pobytu, tak to udělej a nepoužij. A nebo se nebo, abys nevyběhl baterku, tak nezapínej kanéru ani. Já první dodělám kole, myslím, že jsi to natrénoval. A oni pak to uděláme. Já už nemůžu. Mně ne. Jako mně ne, ale jestli ona si tam sobě nevadí, když ji nakouřím, tak aby jako třeba se neudělalo špatně, nebo tak. This is good. Takže jenom zlomím nohy, dobrý, jedem. Go pro stop recording. Hele, máme perfektní světlo, akorát, že ho máme poprvé za 3 dny, takže ten záběr budete muset zrušit. Protože tam nepasuje. O, do prdele. No, máme tam koc dole. Jdou tam, jo? No, je tam nějaká koc. A stojí a fotí si igelitku, ty vole. Ale jí popožeňte. To si, to je? Kamenem ji popožeňte. Jsme pěkný svině. Půjdem do toho, do pekla, viď? Já řídím a budu vás postupně nabíjat. Řídíš do pekla? Ne, až nahoře si to vyfoť. Ne. Hi, Missy. Hi, Missy. Hello, Missy. How are you? Thank you. Holy shit. That's cool, that language. I love that. Thank you so much. It's so different than any... Thank you. Gosai. Takže hochu, běž do vzduchu, daj v ní to a tak dále. Zbytek znáš? Kurva, já se s tou pumpou tady furt peru, kámo. Tohle to je první force pumpa, která je, ty vole, v tom. To je force, to je forsáž, to je forče. Pumpa, ty vole, která už, ty vole, splnila tolik jako misí. A je to pumpa za litr. A je to force. Tak je se mnou po celém světě, kamaráde, už asi 4 roky. Já jsem vždycky chtěl být tovární jezdec forceu, ale nechtěj mě. Jedem. Kdy mám jet? Pojď ready, Slávo. Jsem ready. Pojď to počítej. Kdo? Počítej se mnou. Co to děláš? Cože je, kurva? Ne, debil. Oh, shit. Sorry. Yep. Kurva, tak to jsme trošku nepodchytili, ty vole, báby mě semka vlesly. Sorry. Vá! To tam někdo dole asi trochu propustil, ne? Jsem tam trošku zapasovaný. Tenhle spot, z podceňovanýho spotu, byl jeden z nejlepších. Schody sice žádný mega gapy, ale teda prostředíčko, západ, všechno. To je topovka. Takže i Rejža, i pan Vojta Dronář jsou spokojení. Tamhle letí zase do vzduchu droník. A jedeme se najíst, protože se to po dnešku tam zasloužíme. Tak pro nás právě přijela dodávka. A nebe se takhle vybarví. To je klasický zákon schválnosti. To je pouliční hlídka. Máme 6.22, sluníčko vychází nějakých 6.50. Tady mám takovýhle krásný schody, vedle který se dá jet autem, ale má to jeden háček. Je to strašně nepřehledný, je tady strašně z východů z baráku a bude tady za pár minut strašný provoz. Takže to jdeme teďka zkusit natočit z auta. S tím, že máme helpery, který nám budou držet některé vchody, ale nejdou držet úplně všechny vchody.
a já jedu úplně po krajskou, takže hnedka když tak odskakuju do silnice pryč. Takže tohle je jako kovbojka, no. A hodinku bude úplně full house totální, takže je to trošku písemečka tohle místo, takže to musíme rychle odbavit. Tady u Jury Holuba. Ty vole, je víc křesila. No. Přesně takhle pojem autem z vrchu a budeme natáčet tam ty schody. No, takže natáčení nám zatím moc nevychází s panem driverem, protože borec neumí řídit auto na to, aby uměl jet s náma 50 km rychlostí po schodech, nebo vedle schodu. Takže bez šance, takže ještě abychom si brali svého drivera. Wait, just one second. Tak jedem, ať jede. Já nevím, co dělá. Ať jede. Go. Jako tyhle gapíky, ono se jako nezdá, nevím jak na videu, ale mají prostě nějakých třeba 6. A jsou hrozně jako velký schody, takže to jsou rány jak debil a tamhle dole musím strašně prudce zabrzdit a když letím ten poslední, tak to je mlejnek, normálně na maso. Nic, volá mě Vojta z pilotáží. Moment. Ano, Vojto. Majnelíbečá, bro, já jsem tady nachystanej na tebe. Tak jdeme, ty žokej. Nakopni vrtule. This jockey od slova Cayman. Takže pojď. Speed, this is Jose. This speed, yes? Not faster. Yes! That was perfect. To bylo perfektní. Double Black Diamond. G? Prej to nemám dělat, říká mi moje od 13 let mladší sestra, že prej jsem ten... Ale počkej, to bylo slovo boomer. Boomer! Boomer. Boom-ar. Já mám ale chci se říct o Martinovi Bernardovi. Ano. Tamhle o tom klukovi. Martin Bernard je úžasný kameramán, skvělý kluk, výborný přítel a... Skrytej gej. Pane bože. Jako, co je mazec, tak tady na kopci, kde vlastně bude startovat trať na městský sjezd, který se tady příští rok asi z největší pravděpodobností pojede. Tak má Double Black Diamond označení, což známe z bike parku, takže je to takový bikeový, taková kavárnička. Je docela naladěný. No, on nějak, my už něco potřebujeme, asi si dá, co? Tárborci, vole. Jako to se dá dost od takovýho člověka čekat dělat nepochopitelné věci. Pro něho děláme my nepochopitelné věci. You can go. Thank you. Yes, fast. Ready? Jo. Okay. Ty krávo, tak teďka normálně jsme tady se schováváme takhle normálně ve dveřích. Protože normálně začaly pradat dolů normálně kachličky, ty vole. Ze střechy normálně, ty vole, jako takovýhle kusy, který se úplně roztřískávaly na mikrokousky tady. Jako je jak celý rozmácený, tyhle. My jsme naštěstí stáli pod tím, kurva, naštěstí jsme stáli, tyhle, pod tady takovou střížkou malou, tak nás to netrefilo a přistávalo to metr před nás, ty vole. A, OK, tak teď to vidíme, kde to je, to normálně tam z toho mrakodrapu asi z 50. patra třeba, ty. Toto si dělají prdel za mě normálně, ty vole. Takže, ty vole, neplánuju, vole, gebnout tady v Hongkongu, kurva. A ještě komu kachličkou přes řepu. Tak ještě pan Navrátil jednou na tu šílenou lokaci, kde jsme tady byli asi dva dny nazpět.
jsme natáčeli hezky ve sluníčku, jsme měli poslední dva dny tak pod mrakem, tak aby to navazovalo, tak jsme se ještě vrátili dotočit nějaký pár záběrů. A tyhle, tenhle ten flek je fakt mnohem brutálnější než ostatní, jakože ve směru toho, že jsou to rány jak z děla. Fakt šlupky. Toto kolo tady brečí, no. Tak, ještě pár shotů, tady se maká jak debil. Jo, makačka jak hovado. A jdem točit dál. Ty nech toho! Já se to otáhnu sám. Přesně vypadá ta beznaděj, když se vám posere flek prostě. Už máte najednou všude školáky a nemáte kde točit a furt vycházej. Tak jo, kluci, tak čau. Super rozbitý. Morálka posledního dne natáčení. Je to špatný. Falling slowly, vole. Vašku. Tak posedíme ještě. Ale počkej, já ti musím něco říct. Posedíme ještě a jdem do prdele. Já ti musím něco říct. Co bych ti říct? Martin má zakázáno mluvit na tu tvojí kamerou. Mně už je to jedno. To stejně jak se stříháš. Já to šmiknu. Ale Martinovi mamka volala. A od té doby, co volala Martinova mamka, tak Martin drží hubu. Prej se má začít chovat normálně, já jsem teda souhlasím, jo. Paní Bernardová, máte pravdu. Takže jo. Jsme ho prokoukli. Takže jenom abyste věděli, proč Berni už nemluví. Takže po 14 dnech vytažený objektiv. Je to až neuvěřitelný, ale tohle smrdí posledníma záběrama. Počkej. Já říkám jenom smrdí, jako. Jako ne, že úplně to tam je, to ale... Jenom zaválo. Jenom to tak teda zaválo, takže... Jdem na snídaní. Jo, my vlastně... Thank you. A my jsme si dneska řekli, že tady těch posledních 14 dní jsme nebyli na snídaní, takže jdeme na snídaní. Dobrý, ne? Kolik je? 9.59, je to furt snídaně. Tady je rozhodně v Hongkongu. Tak máme to tady. Máme dotočeno. Balíme a za pár hodin vyrážíme směr Evropa. Sice tady krásný počasí, u nás zima, ale už se těšíme hrozně domů, takže díky za sledování, doufáme, že vás to bavilo a třeba zase někdy příště. Čus.